Tématem dnešní přednášky je Julius Caesar. Julius Caesar se narodil roku 100 před naším letopočtem a zemřel 44 před naším letopočtem. Julius Caesar, dá se říci, že od malička měl svůj vzor. Tím vzorem byl jednoznačně Alexandr Veliký. Chtěl se stát také velkým vojevůdcem a zejména velkým vládcem. Chtěl se v podstatě stát jakoby tím prvním velkým Římanem, který vlastně založí něco velkého, něco, co dosud nebylo, a chtěl být vlastně největším ze všech Římanů. A v tomto případě samozřejmě potřeboval velký vzor a jedním velkým vzorem pro něho mohl být tedy Alexandr Veliký. Tady třeba říci, že vlastně ten původ byl taky takový aristokratický, to znamená zase se odvozoval od, řekněme, mytologického původu. A je třeba říci, že vlastně Eneas byla takovým tím vlastně mytologickým původem, to znamená ti, co se zachránili z hořící Troje, tak to byli ti zakladatelé, kteří pak zakládali vlastně Řím. A je třeba říci, že vlastně Cezarova rodina odvozovala svůj původ od Enea a tím pádem vlastně tam byl jednoznačně ten aristokratický, polobožský až božský původ. A je třeba říci, že to byla taky důležitost té rodinné mytologie z hlediska jeho původu a z hlediska vyvolenosti, kterou ten Cezar od malička v sobě cítil. Také se cítil být synem bohyně Venuše, takže samozřejmě tím to byl vlastně dokreslen celý ten mytologický obraz. Co se týče toho období té prvního století před naším letopočtem v Římě, tak to byl boj optimátů a populárů. Dá se říct, že optimáti to byly vlastně de facto ta aristokratická strana, strana bohatých, zatímco populárové byla v podstatě taková ta více plebejská, řekněme více demokratická strana, nebo spíše více populistická strana, tak by se to mohlo říct dnešním jazykem, s tím, že tyto dvě strany proti sobě samozřejmě neustále bojovaly. A je třeba říci, že ta politická situace Římské republiky v tomto období se stala velmi nestabilní a samozřejmě začali více rozhodovat velitelé legií, kteří vlastně, když získali legie na svoji stranu, tak se stali těmi dominantními muži, kteří ovládali pak život v Římě. Takovým nejznámějším diktátorem se stal Sulla, který vlastně potlačoval veškerou opozici proti své diktatuře, který vlastně likvidoval všechny své soupeře a byly takzvané proskripce, kdy vlastně byly napsány a vyvěšeny veřejně seznamy lidí, kteří mají být zavražděni. Tito lidé byli vražděni zcela veřejně za denního světla a jejich majetek byl zabavován. Takže takovýmhle způsobem se měnil politický systém Římské republiky a samozřejmě už tato diktatura ukazovala tu cestu, kudy se bude vývoj ubírat a samozřejmě ti populárové byli pak likvidováni a ty seznamy neustále rostly a je třeba říci, že vlastně kdokoliv se stavil na odpor proti této diktatuře, dopadl velmi špatně. Jedním z těch, kdo vlastně měli být zavražděni, byl i Gaius Julius Caesar a je třeba říci, že Sulla tehdy údajně uvedl to, že v Caesarově je skryto mnoho Máriu. Mário byl vojenský velitel, který vlastně byl na té druhé straně, vlastně na té straně lidové, která se vlastně bouřila proti této diktatuře. Nicméně je třeba říci, že Mário už byl po smrti a byli to vlastně jeho stoupenci Máriovi a Caesar byl považován za jeho stoupence a hrozila mu proto smrt. Nicméně nakonec byl zachráněn díky rodinným poměrům a příbuzenským vztahům. Nicméně bylo mu zřejmé, že jeho život vlastně byl v nebezpečí a že vlastně ta politická nestabilita Říma se bude jenom zvyšovat. A bylo mu také zřejmé, že on se musí stát tím silným mužem, který zabezpečí stabilitu Římské republiky anebo vytvoří v podstatě jiný systém vlády, který se mohl již odvozovat od toho diktátora Sully. Takže Sulla jakoby ukázal základ, z kterého pak vlastně vychází ta Cezarova moc, nebo dává mu de facto mocný příklad k tomu, aby šel v jeho šlépějích, byť jeho politické názory byly právě protichůdné Sullovi, nicméně diktatura jako forma vlády se mu bez pochyby líbila. Podnikal výpravy proti pirátům, chtěl osvědčit, že je i vojensky talentovaným.
od malička nebo od mládí. A je třeba říci, že si taky uvědomoval, že musí se stát vynikajícím rétorem. To se také stalo, vydal se na ostrov Rhodos, kde studoval u slavného učitele Apollonia Molona, který dříve vyučoval i Cicerona. Tak tam je třeba vidět, že vlastně ta tradice retoriky ve smyslu toho, že musím být retoricky zdatný, abych se mohl stát politikem, tak bez pochyby to si Cezar velice dobře uvědomoval. On si uvědomoval, že vlastně musí být vynikajícím vojákem, vojevůdcem a samozřejmě i vynikajícím retorem a tyto vlastnosti, když skloubí dohromady, tak se pak může stát tím vojenským vůdcem, respektive diktátorem, který povede římský stát v nějaké nové formě vlády. Tohle si vlastně uvědomoval Cezar vlastně od malička nebo od mládí a šel za svým cílem, to znamená stát se nejsilnějším, nejslavnějším Římanem zcela jednoznačně a měl své plány. Byl vězněn piráty, tam je jenom taková zajímavost v tom smyslu, že vlastně oni požadovali po něm výkupné a on si dokonce vlastně nechal navýšit tu sumu výkupného, protože měl pocit, že nedocenili jeho kvality ti piráti. A hned jim slíbil, že je nechá ukřižovat a také tento svůj slib splnil. Tam jenom zajímavost, oni měli být původně prodáni do otroctví, vlastně guvernér provincie tomu tak chtěl učinit, nicméně Cezar si je vyhledal a přestože musel oželet celou řadu peněz, tak je rád oželel, protože chtěl splnit to, co slíbil. To znamená, měli být ukřižováni, tak ukřižováni byli. Co se týče jeho další politické kariéry, on si uvědomoval, že musí vystřídat spoustu římských úřadů, aby se stal známým politikem, takže byl zvolen vojenským tribunem a tam se ukázal se jeho skvělý talent retorický, to, že si samozřejmě našel spoustu stoupenců a také to, že v té době Řím vlastně byl velmi zaneprázdněn bojem o přežití s vůdcem povstání otroků Spartakem. No a v tomto období vlastně se začíná profilovat Cezar politicky, stává se kvestorem a dostane se do Hispánie. Tam je třeba říci, že v Hispánii se velice vojensky osvědčil, tam se prokázalo, že je velice zdatným, byl zvolen edilem, tím pádem zase povýšil z hlediska funkce, kterou zastával, protože zastával zase jinou funkci a tam je potřeba říci, že vlastně on chtěl vlastně vystřídat co nejvíce těch funkcí, aby se stal nejznámějším a nejslavnějším Římanem. Stal se dokonce nejvyšším veleknězem, což byl další takový stupínek k tomu být slavnou osobností. No a pochopitelně následovalo být pretorem, což byl další úřad, který zastával. No a pak samozřejmě vedl války proti Iberům v Hispánii. Tam je třeba říci, že vlastně on si uvědomoval, že pokud povede úspěšné války, tak bude vlastně velmi bohatým, protože ta politická činnost, kterou do té doby zastával, dostála obrovské množství finančních prostředků a on byl beznadějně zadlužený a potřeboval se těch dluhů nějak zbavit. A samozřejmě jediná možná cesta, která se ukazovala jako nejvíce úspěšná v tomto směru, bylo to stát se úspěšným velitelem, obsadit nová území a získat jejich bohatství. V té Hispánii se to jasně uvědomoval, nicméně samozřejmě to ještě nebyla ta hlavní vítězství, kterých v životě dosáhl, nicméně dostal se na území dnešního Portugalska a porazil ty místní kmeny a samozřejmě získal majetek, který mu zase umožnil, nebo kořist a z toho samozřejmě majetek, která mu umožnila to, že se mohl dále věnovat politické činnosti. A tady dochází k další významné metě, které chtěl dosáhnout, a to, že se stal konzulem roku 59 před naším letopočtem. A tady vlastně se stává to, že Cezar už je velice silným, velice známým politikem a musí se s ním počítat. A jednoznačně sice Římská republika má své úředníky, má své volené úřady a tak dále, nicméně ve skutečnosti jsou vlastně jenom tři muži, kteří ovládají veškerý život v Římě. A je to Crassus, Pompeius Veliký a Cezar. V podstatě Crassus je nejbohatším Římanem, to znamená, to je takový ten oligarcha, který má tu ekonomickou moc. Pompeius Veliký byl velkým vojevůdcem, samozřejmě velmi známý, byli politik a pochopitelně nejméně významným hráčem v počátku triumvirátu byl Cezar. To bylo ovšem pouze na začátku. A on si uvědomoval dvě věci, že se musí stát slavným vojevůdcem, dobít nová území,
že musí získat obrovskou kořist a tím pádem vlastně se stát nejznámějším Římanem nebo nejúspěšnějším Římanem. A jedině v této pozici může dále být úspěšný a může usilovat o to, aby se stal nejdůležitějším a nejvýznamnějším Římanem a pochopitelně tím pádem i předčíslil a mohl být silnějším než jeho dva spoluvládci v triumvirátu. Pochopitelně triumvirát byl pouze dočasnou záležitostí a všichni tři si to uvědomovali, protože každý z těch tří chtěl moc jenom pro sebe a byla jenom otázka času, kdy se situace změní. Dalším takovým vlastně úkolem, který si předsevzal, bylo, že se stal místodržitelem předalpské Galie. Pochopitelně díky dvěma dalším členům triumvirátu se to podařilo vcelku snadno prosadit a v tento okamžik Cezar měl absolutně jasno, čeho chce dále dosáhnout. A byla to vlastně jeho dobyvatelská válka, která mu přinesla tolik kýžený úspěch. Byla to gálská válka, která se vedla v letech 58 až 50 před naším letopočtem a bylo to tím, že vlastně Cezar shromažďoval své legie v předalpské Galii s tím, že samozřejmě tam byly provokace z řady těch galských kmenů i proti jeho armádě, nicméně to byla spíš provokace, kterou očekával a on chtěl, aby byla záminka k jeho výpravě, takže samozřejmě záminka se vždycky najde, to bylo to poslední a jakmile se našla, římská armáda začala svoje vítězné tažení do Galie. Je třeba říci, že oni těžili z toho, že galské kmeny nebyly jednotné, oni byly rozdělené, byly to frakční boje, kdy bojovali mezi sebou jednotlivé galské kmeny. A samozřejmě tato nejednotnost nahrávala do karet Římanů. To znamená, čím méně byly ty gálové jednoty, tak tím samozřejmě byla silnější římská armáda. Předtím měli pouze jedno velení, a to byl Cezar, protože Cezar říkal, co je třeba dělat. Všechny ty své zkušenosti z té války zaznamenal ve své slavné knize Zápisky o válce galské, které samozřejmě byly jakýmsi svědectvím o této válce, samozřejmě o tom, co si Cezar myslel o válce a byla to také propaganda, kterou vlastně dělal z hlediska toho, že chtěl posílit vlastně své pozice v Římě a vlastně dělal propagandu směrem vlastně k Římanům, protože chtěl, aby byl silným Římanem, aby byl známým Římanem. Co se týče toho válečného tažení, tak tam je třeba říci, že on byl velmi úspěšný. Tam se ukázalo, že ty římské legie byly z vojenského hlediska mnohem silnější než ty galské kmeny. Bylo to samozřejmě dáno, jak jsem říkal, to nejednotností, ale samozřejmě i vyšším, řekněme, technickým umem Římanů, většími dovednostmi profesionální armády, kterou disponoval. A samozřejmě také tím, že tam bylo to naprosto jednotné velení a genialita vojevůdce Cezara, protože Cezar se prokázal jako vynikající vojevůdce, který brilantně zvládal taktiku. A samozřejmě on chtěl, aby všichni věděli, jak je silný, jak je mocný, takže nechal postavit most přes Rýn. Mohl jet na lodi, ale on nechtěl jet na lodi, on chtěl, aby ukázal, protože na druhé straně Rýna byla germánská armáda, tak chtěl ukázat, že kdykoliv Římané budou chtít, tak si postaví ten nejlepší most na světě v tehdejší době, během velice krátké doby, během několika týdnů. Celá vlastně ta římská armáda se pak přes ten most dostala na druhou stranu Rýna, strávila tam několik týdnů s tím, že germánská armáda se rozprchla, protože měla strach bojovat s touto římskou armádou a nakonec Cezar se pak vrací po mostě zpátky a pak ho zase nechá rozebrat. A vypadá to tak, že se Cezar jen tak rozhodl projít se na druhém břehu Rýna a ukázat všem, že on může cokoliv si zamane. To znamená, když chce u Římani jít vlastně za Rýn do Germánie, tak tam prostě půjdou. A samozřejmě s těmi germánskými kmeny to dopadne špatně. Od té doby se taky pramení to, že vlastně on si ty Germány potřeboval trochu získat jako spojence, protože samozřejmě bojoval s těmi Gali, a pochopitelně ti Germáni se mu v podstatě hodili. A on s nimi jednal z pozice síly, to znamená ukázat jim sílu a na druhou stranu je samozřejmě i korumpovat. A to všechno Cezar dokázal. Dokázal samozřejmě se dostat i do Anglie, dokázal tam nějakým způsobem nějakou dobu pobít, nicméně zase mu nešlo o dobití Anglie, stejně jako o dobití Germánie, šlo mu o to demonstrovat sílu římské armády, která je schopná kdykoliv se do Anglie dostat a kdykoliv ji dobít. Ale v té době ji rozhodně dobít nechtěl, pouze dvakrát se tam vypravil.
Přes ten Rýn se ještě také podíval, aby demonstroval opět pozici síly Říma, který opravdu může cokoliv. Nicméně nakonec dopadlo to tak, že se musel přece jenom vrátit do Galie a v Galii vedl tu nejničivější válku, kterou kdy kdo v Římě vedl, a to byla válka proti Vercingetorixi, který vedl povstání galských kmenů proti Římanům. Tady je třeba říci, že se podařilo konečně ty galské kmeny sjednotit a bylo to samozřejmě zase charizmatem Vercingetorixe, který dokázal svým politickým umem a svými dovednostmi sjednotit Galii. A tohle bylo to nebezpečí, protože pochopitelně římská politika byla vždycky postavena na jediném principu rozděl a panuj. Tato římská politika vždycky slavila úspěch a v tomto okamžiku se to nedařilo, protože byl tady nepřítel, který se sjednotil. A nepřítel sjednocený byl nebezpečný. Bitva o Alésii v roce 52 před naším letopočtem je nejlepším příkladem Cezarova vojevůcovského umu, jeho schopností, jeho dovedností, jak dokázal i z nevýhodné situace vytěžit maximum. Protože on sice Vercingetorix se oblehl v Alésii a jeho vojsko, nicméně vydala se na pomoc další galská armáda, to znamená všechny galské kmeny zase se sjednotily, vydali se k Alésii a v tento okamžik vlastně dochází k takové paradoxní situaci. Cezar obléhá Vercingetorixe v Alésii, nicméně sám je obležen, to znamená, on vytváří takový ten vnitřní kruh obrany, kdy vlastně staví ty valy proti oběma stranám, proti městu a zároveň proti galským bojovníkům. A tady se ukazuje velikost Cezara, že nestratil hlavu a že dále pokračoval ve válce a všechno vsadil na jednu kartu. Opět se to vlastně osvědčilo a všechny ty stavby, které tam postavil, byly jedinečné, byly úžasné z hlediska toho, jak rychle římští vojáci byli schopni tuto stavbu postavit a pochopitelně ji bránit, protože oni museli denně bojovat vlastně na dvou stranách, proti vnějšímu nepříteli a proti vnitřnímu nepříteli. A ti legionáři, kteří byli v podstatě oddáni Cezarovi na život a na smrt, je potřeba vidět, že ta oddanost tam byla absolutní, protože v několika vypjatých okamžicích sám Cezar musel bojovat a jaksi motivovat své legionáře k tomu, aby byli schopni odolat v těch těžkých situacích tomu tlaku, kterému byli vystaveni. A protože ti obránci synchronizovali své útoky s těmi vnějšími Galy, takže vlastně ty útoky vlastně přicházely ve stejnou dobu na stejné místo, to znamená, přišli na stejné místo ze dvou stran a ti Římané museli de facto bojovat a rozdělit své cíly a museli odolat těmto dvěma útokům a Římané to dokázali právě díky Cezarovi, který sám šel hrdině příkladem a sám s mečem se vrhal do největšího nebezpečí a ukázal svoji udatnost a tím Římané ho následovali a vydrželi. Nakonec to dopadlo tak, že Vercingetorix se vzdal, bylo to i díky tomu, že on vlastně pak myslel si, že odejdou všechny ženy, děti, jenomže ti Římané je pak nepustili, takže oni tam pomřeli hlady v tom území vlastně mezi Gali a Římany. Je třeba vidět, že tam samozřejmě ubývalo potravin, takže už neměli co jíst, takže ti obležení byli vyřízeni a bylo to proto, že ti vnější Galové byli poraženi díky zase spojenectví s tou germánskou jízdou, to znamená, ty jeho výpravy za Rýn se vyplatily. On vlastně tak demonstrativně na ty Germány působil, že oni se mu radši, ne že by úplně poddali, ale byli jakoby jeho, řekněme, podřízenými spojenci, kteří vlastně dodali tu jízdu, která pak začala masakrovat ty Gali v tom rozhodujícím okamžiku a díky tomu dosáhl Cezar slavného vítězství a porazil vlastně Gali v tom vnějším okruhu. No a pak samozřejmě došlo k tomu, že posádka Vercingetorixe se vzdala. A jakmile on se vzdává, tak vlastně končí vlastně jakýkoliv odboj Galu v Gali a de facto celá válka je vyhraná, dochází k romanizaci Galie. Ovšem tady samozřejmě si to musíme představit zase reálně, jak to vypadalo. Bylo to tak, že ta válka v Galii si vyžádala více jak 1 000 000 mrtvých Galů, samozřejmě více než 1 000 000 byl prodán do otroctví a teprve v tento okamžik této genocidní války, po tom vítězství v té genocidní válce, mohlo dojít takzvané romanizaci Galie, kdy vlastně Galie se stává římskou provincií a je de facto totálně romanizovaná a stává se oporou toho římského světa, ale pouze za těchto podmínek, o kterých jsem
hovořil. Tady je třeba říci, že Pompejus samozřejmě nervově nevydržel to, že se Cezarovi takto dařilo, samozřejmě vyvolal obrovskou opozici a nevoli vůči němu v Římě a samozřejmě Cezar měl být zbaven úřadu a hlavně měl být povolán jakoby před senát, který ho měl de facto soudit za nějaké smyšlené zločiny, kterých se v Galii dopustil a hlavně samozřejmě měl odzbrojit své legie. Jenomže Cezar si uvědomoval, že jakmile odzbrojí své legie, jakmile se jich vzdá, jakmile bezbraný se vydá v římskému senátu, tak bude obžalován, bude samozřejmě nějakým způsobem souzen a jeho politická kariéra bude v troskách. V tuto chvíli se jednoznačně rozhoduje. Překračuje severoitalskou řeku Rubikon a v roku 49 před naším letopočtem je rozhodnuto. Prostě přechází řeku se svými legiemi, spoléhá na své vojáky a říká jednoznačně, pojďte se mnou a budete bohatí, budete slavní a já se vám o to postarám, protože já budu vládnout Římu. Takhle se k tomu staví a ten postoj je jednoznačný, kostky jsou vrženy, říká Cezar a v tento okamžik všechno sází opět na jednu kartu, buď vítězství nebo smrt. A je třeba říci, že se mu to vyplácí, protože jeho oponenti utíkají z Říma, prchají do Řecka a on je samozřejmě pronásleduje a v tuto chvíli se rozhoří občanská válka, která má vést tomu, kdo bude vládnout Římu. Podařilo se mu v Hispánii Pompejovu armádu porazit a v tomto okamžik vlastně vytváří předpoklady k tomu, aby nakonec zvítězil v Řecku v bitvě u Farsálu, kde vlastně definitivně rozdrtil své nepřátele a dosáhl naprosto jednoznačného vítězství. Tady akorát je třeba říci, že on byl trošku příliš ohleduplný k těm svým oponentům v Římě, tak se nechoval v Galii, tam samozřejmě masakroval a likvidoval, nicméně tady ty své římské oponenty nechal žít, daroval jim milost, což se mu samozřejmě nakonec vymstilo. Důležité je jeho setkání s Kleopatrou, došlo k tomu v Egyptě, která vlastně v Egyptě jí umožnil vládu, udělal s ní vlastně panovníci, s tím, že ještě předtím došlo k zavraždění Pompeja a tím vlastně jeho oponent byl vyřazen z toho boje a v podstatě triumvirát samozřejmě přestal existovat, protože už předtím zemřel Crassus při své válečné výpravě proti Parthům na východě a tím pádem vlastně jediným vládcem Říma se stává Cezar. A je třeba říci, že tam samozřejmě byla ještě milostná aféra nebo milostný vztah s Kleopatrou, kterou vlastně umožnil jakoby mocensky posílil v Egyptě a potom se začal vracet do Říma. A tady se stává ta věc, kdy v podstatě je mu nabízena Markem Antoniem královská koruna, Dav začne křičet, že to nechce, on dělá jako, že to teda nechce, pak to zkusí ještě jednou Marcus Antonius, Dav zase křičí, že to nechce a v tento okamžik je mu jasné, že cesta královské moci jaksi je nemožná, nicméně mnozí jeho oponenti v senátu se lekli, že by tomu tak mohlo být a zinscenovali vlastně březnové idy, to znamená v podstatě při těch březnových slavnostech došlo k tomu, že Cezar byl zavražděn v senátu. Tady je třeba říci, že to bylo proto, že se obávali silného vůdce, který by mohl totálně zničit tu Římskou republiku a vytvořit tedy království, tak jak se obávali. Nicméně království vytvořeno nebylo, ale Cezarova smrt znamenala obrovský symbol, protože vlastně z jeho jména pochází vlastně titul císař a tento titul císař pak zní ještě celá tisíciletí, protože je to vlastně ten nejvyšší možný titul, kterého je možné dosáhnout. A samozřejmě odvozuje se to od císaře Augusta, který byl vlastně prvním římským císařem a později v roce 800 na to navazuje Karel Veliký s tím, že se nechá papežem korunovat na císaře římské říše. Takže tady vlastně jsou ty počátky titulu císař, protože se odvozuje z jména Cezar. A zcela jednoznačně je třeba říci, že Cezar byl ten, kdo zničil Římskou republiku a vytvořil předpoklady k tomu, aby mohlo vzniknout císařství. A samozřejmě ti jeho vrahové, to znamená i ty bruté, to znamená i ti, kteřím věřil a kteří ho zavraždili v tom roce 44 a mysleli si, že vlastně zase se obnoví ta republika, ta stará republika, tak samozřejmě to se nestalo, protože začala nová občanská válka a v této nové občanské válce
zvítězil Augustus zcela jednoznačně a zcela jednoznačně prokázal své kvality jako zakladatele nové dynastie císařského Říma. Děkuji vám za pozornost.